Čau lidičky, já vás vítám u dalšího svého videjka. Dneska si zahrajeme tady tu hru. Dneska jsem tu s Etelkou. A dneska si zahrajeme Minecraft. Tak jdeme na to. Já si dostavím dům. Tak jo lidi, my jsme tak teď, lidičky, tak teď vám jdu ukázat tu. Prosím tě, ty budu stýchat. Ty si jdi radši udělat kuchyň a tak dále. Pak to si nebe navštívat, já jdu ukázat. Tady postavíme, tady bude obejít. Jinak, máme tu i jednu tajnou místnost. Když projdeme tady, tak tady máme kuchyň. Tady máme prostě vodu, tady máme hodinky, linku, pec. Já jsem se rozhodl, tak kuchyň. Prostě nevím, co to je, ale už se nevzpomínám. Když půjdeme takhle vlastně nahoru, tak máme crafting, tady máme tady máme pokoj a my spíme tam další v tajné místnosti. Jdeme hrát na počítač. Mně to bude pes. Jsme se zahráli a teď jdeme asi naštívit Etelku, když to vám ukazuju jenom postel. Máme jenom postel a teď půjdeme naštívit Etelku. Že? Takže já teď odsleduju dolů takhle s krátkou. Nejdeme jí dveře, aby jsme jí nemuseli ničit barák. Hele, dveře nová. Ahoj, je to! Ahoj! Čekej. Kudy se jí? Tohle. Já udělám místo, kde bude další patro odmítat. Jinak je to taková jedna moc hluchá lidi, že? Já slyším jenom telefon. Tak dělám se, že pozor, kamarády. Mě nestrafte, pozor. Já tě zabiju. Hele, horejšek. Víj, jaru. Žebřík. Tady tam. Vidí. My teď konc. Děláme druhé patro. Já teď konc si jdu dolů, tady ho to ozdob. Ukážu vám, jak si máte vyrobit. Já bych se ocel. Nejlepší ze všech. Nejlepší. Bazar. Já mám tamhle vod. Já mám tamhle vod. Budeme mít krásný takový. Já už mám vybitý. Dáme si tady. Tohle. Pokud lidi chtějí, já už musím jít zítra do města, protože budu mít vymitej můj tablet, tak musím jít do města. No tak, já už za chvilku musím jít maminkou do města, já si musím asi domluvit, že budu s ním, protože bude nade na úřad, je dobře. Tak aby... A kdyby sám? Tak tomu, že tady bude sám, tak dostám pasek. No tak a já jdu do města, papa, Romče. Tak papa. Já mám vybírat to. Tak, papa, lidičky. Mamiky jenom telefonu, já jdem na balkon a jdem vyrazit. Papa, Romče, ukaž se mě. Papa. Papa. Už to tu říkáme, lidi, skoro 50 minulé porádně. Je to žijící telefonu, jenom to dělá, ne? No, tak počkáš. Takže lidi. A sej to. Kde je ten pořád? Ještě jsem. Lidičky, maminka se šla zakouřit, tak teď ty. A pak ještě tady si uděláme, veď. Tak. Jdeme si udělat ještě jednu. Na tři. Uděláme. Velkou. Aaaa, pomoc! Je to ten nakat ne. Tak už jsem dal jedno týdentýčko. To pomůže, ne? Lidičky, já si jdu na chvilku, na nemče koukat. Doufám, že to nevybouchne celý. Když to vybouchne, tak se spravíme. A tak jen ty skoro má třeba. Vem. Kde počítáváš na tmu? Zapálíme to. Než reklama. Tak necháme bejt.
Tam ho dáme. A už na to. Hele. Proč tady máš tam okno? Ty jsi tady světlo rychle. Chci vidět. Já myslím, že jsi tady dáš světlo. No děkuji. Co děláš? Bazén. Dá jsem se ty etíčko. A proč je to nějaký bazén? Ty nevíš. O, tady dva. O, tam ne. Ty se radši vyspat, tak vidíš. Ne. Ty vidíš dobře. Já bych si to dala jako, abys to viděl hrozně. To světneš takhle to malý. Bude to je hlína. Nejebej se pořád. Vadíme to. Co tady dáváš? Já ničím. Proč? Aby tady nebyli. Chápeš? Myslíš na řeku? Ne, já jdu dělat bazén. Tak bazén? Jo, na bazén to bylo. Jsem si myslela, že stavíš jiný barák. A myslela jsem si, že jsi mi ho zničila a teď stavíš můj. Proč by to dělal? Protože vždycky jsi na mě našlený. Proč? Proč? Tak. Teď tady dáš vodu. A teď jsem tady na takovou vodu. Pak se utopíš. Dá se k tomu stojanek. Ježiš, pak jsem musel skočit. Dobré. Jdem kaska. Tak jo. Dá se tam skokanek a tak? Skokanek se tam dneska nedám. Takže já už jdu radši domů, protože toto vypadá tak nahnusno. Kromě. Mám tady špat. Tak já jsem tady pořád a já vím, že tady se dá si špat. Ty musíš jít do dvou. Si dát věci tam a pak jde špat. Jinak jste si mohli všimnout na to načítované věci. Tak u blblých a takové blblé. Musím dát centrum. Osm minut na trvá video. Já se tady mám velkou truhlu. Teď máš se na to čítoval, co? Ty budeš dávat čítované věci? Ne. Jinak už jdeme asi spát. Obra jsem asi zničil, takže toto. Teď tady budeme mít asi jenom jednu ovečku. Bude se mi pocházet si obraz ještě, co tu mám jednu. Tak já se jdeme spát a... Dobrou noc. Jdeme na to. Dobrou noc. Pokud se video líbil, link like a pokud byste chtěli další video, kdo má lepší barák, tak a jak budeme něco stavit. To mi dejte asi vědět do komentáře, já vám dám srdíčka a natočíme to. Takže asi už dobrá. Čau!